A nyní přejdu k programu. 25. ledna proběhlo ve Svitavách mimořádné zasedání zastupitelstva. Starosta David Šimek ho svolal i proto, aby se mohli odsouhlasit změny rozpočtu z roku 2011. Prvním bodem se ale stala jako vždy zpráva o usneseních rady za období od minulého zastupitelstva. Tady se rozběhla desítky minut dlouhá rozprava, převážně mezi starostou a opozicí, o mandátní smlouvě a nově zřízené funkci odpovědného redaktora městského zpravodaje a manažera cestovního ruchu. V minulém jednání zastupitelstva jsme to schvalovali, tenhle materiál. Je to o tom, jakým způsobem byla tato pozice vytvořena. Byla vytvořena bez jakéhokoliv výběrového řízení, pokud vím, pokud tomu tak není, tak mě prosím nějakým způsobem doplňte. Starosta Šimek vysvětloval, že náklady na manažera cestovního ruchu pokryjí snížené úvazky ve středisku kulturních služeb a v informačním centru. Radním byl tento člověk představen a radní usoudili, že ten člověk bude na tuto práci kompetentní a jmenovali ho do funkce, odsouhlasili ho. Zastupitelé se dále ptali například na podmínky podnájmu nebytových prostor pro neziskové organizace, hlavně pro mateřské a rodinné centrum. V následujícím projednávání změn rozpočtu roku 2011 se mimo jiné schvalovalo přijetí neinvestičních dotací základním školám přes 2 miliony korun. Naproti tomu zatím nepřišla na účet města část z očekávaných dotačních peněz na jiné projekty, třeba proto, že není dokončena kontrola. To se týká zateplení školy Felberova, centra podpory projektů, vzdělávání zaměstnanců města anebo stadionu. Celkový rozpočet Svitav na rok 2011 v tuto chvíli ukazuje na příjmy 428 a výdaje 497 milionů korun. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtová opatření, kterými se provádí změna rozpočtu města Svitavy pro rok 2011 na celkovou částku 496 920 400 Kč dle předloženého návrhu. Prosím vás o hlasování. Víceúčelová hala v areálu Svitavského stadionu dle předloženého návrhu. Ten návrh máte jako přílohu, takže jste se s ním určitě seznámili. Dalšími body mimořádného jednání zastupitelstva byla příprava stavby víceúčelové haly v areálu Svitavského stadionu. Mám to rozbitý. Takže návrh byl schválen 14 hlasy, zdrželo se 7, nehlasoval 1. A celou půl hodinu se hovořilo o možném nákupu lyžařské lanovky pro středisko v Čenkovicích. Proto je taky na tom, abychom dnes rozhodli, jestli do 14 dnů má Voda a sport složit zálohu 2 miliony nebo nesložit. Ten projekt jako takový je samofinancovatelný i s tím, že i při splácení úvěru budou Čenkovice nadále vydělávat. 30% úbytek jsem viděla. Tak samozřejmě ten úbytek je ale z těch důvodů, že ty klienti neprochází naším turniketem, není to... Já to chápu, ale lyžují, o to mě jde, že tam neomezí, to nikoho neomezuje to, že tam ten vlek nebude v tom, když tam bude chtět zajet si zalyžovat. Já si myslím, že teď teď možná máme dvě možnosti, buď to tam investovat, anebo ty Čenkovice prodat. Jako jiná možnost podle mě snad není. Víceméně technickou poznámkou, jsou opravdu jenom dvě možnosti, buď to po cenu prodat, o což usiluje samozřejmě druhá strana, která nám dělá všechno pro to, aby jsme nevydělávali, anebo se s nimi spojit, ale jako rovnocenní partneři. Já si totiž myslím, že to tak, jak tady bylo řečeno, že buď ten krok uděláme teď, anebo prostě nejsme konkurenceschopní, protože sice budeme provozovat starý kotvový vlek, na který nikdo nebude jezdit, a z přerozdělení peněz, jak tady si můžeme přečíst, nebo jste slyšeli, dostaneme minimum. Dvouhodinový záznam z jednání můžete shlédnout dnes od 20 hodin na programu CMSTV ve Svitavách. Těším se s vámi na viděnou na dalším jednání zastupitelstva 29. února. Děkuji, hezký večer. Naschledanou.